A je vtipný teda, že asi den potom nebo dva dny potom, co vyšlo minulý rok video od Cermatu, odvolali ředitelku. Jako. Tak jako to byl takový koníček, moc jsem nad tím nepřemýšlel, najednou to začalo čím dál tím víc vypadat, že je to fakt něco, co mě bude brát hodně času v mém životě. Jednou jsme měli nějaký konflikt a on prostě se potřeboval vyvětrat chvíli. Já jsem říkal, tak pojďme to vyřešit teď. A to je možný, hele, že za rok si řeknu, dobře, tohle už mě nebaví, tak to úplně celý překopu, nebo ne, tak založím nový kanál. Přijde mi to nejhorší, co se ti může stát, je, že pak trochu cítí, že bez toho kanálu už nemůžeš bejt. OK, dámy a pánové, vítám vás u nejlepšího podcastu v České republice z důvodu, že tady máme dneska skvělého hosta, tak jsme už si předtím dali takovou menší zkoušku hodinu a půl podcastu, vzhledem k tomu, že máme asi dneska nějakého černého peška, nebo já nevím, nic proti, tak jsme dostali nějaký blackout na kartu a nenahralo se z té hodiny a půl absolutně nic. Každopádně náš host nám dal šanci. Vy, jak to bylo? To dalo. Jo, my všem, nebo... Jeden se vším. Jeden se vším. Jeden se vším. A vzhledem k tomu, že dneska je tady dobrá energie, tak jsme si řekli, že to zkusíme znova, protože Kovy pak jede na dovolenou a právě teď jsem prozradil našeho hosta a je to nikdo jiný než Kovy! Čeko! Už zase. Vyba, tak tady bychom byli, no každopádně, vy to asi víme, jak se máš, tak ještě jak se máš dneska, jak se máš. Jak se máš pro diváky, hlavně. Drazí diváci, mám se skvěle, kdyby kluci vypadali, že vůbec nezajímá, co tady vyprávím, tak je to možná proto, že už to slyšeli jednou. Ale já to zkusím po druhé úplně, co kdybych na všechno odpovídal úplně jinak, než při tom prvním rozhovoru. To by bylo takový, jako, ale jako ten úplně, úplně, že? Jo, jako... Kdo to je tady? Ten člověk je schizofrenik, co to je? Prý, že nenavidí YouTube, jsi mi řekl, že teď se s tomu hrozně rád vrátil. No. Studio úplně k ničemu, prostě strašný. Spousta peněz, strašně to nebaví, celou dobu tam trpím. Fouká tam, je tam průvan. Fouká tam. No tak co, jak se máš teda? Mám se skvěle. Musím říct, že jsem si užil i ten talk vlastně offlineovej s váma, že mně přijde, že... Aspoň jsme to natrénovali zase. Na jsme to natrénovali, takže teď už to prostě bude skvělý. Já jako já taky, já jsem tady trošku byl to vynervený a úplně, samé můžeš ho vzít dolů na zákusek. na zákusek. Co jsi rozuměl zase. Je pravda, ty vysklený okna tady, přeházený židle, krvavý klouby. Za mě je důležitý prostě jako se umět naštvat, protože mi to říkal jako doktor, že on, hele, když jste naštvaný, tak buďte naštvaný, protože já jsem to zakazoval. Já jsem zakazoval, aby naštvaný. Co se dělo během toho, co já jsem byl se samým dole na zákusku? My jsme chtěli rychle, hrozně rychle nahoru. Co se tam děje? Koho pak já jsem chtěl sehnat popcorn, ale nepovedlo se mi to. Ne, já jsem tady úplně, jak vypadáme? Jak vypadáme? Prej, to teď neřešte. Ta roli, to je minutu a půl a já, to, jak vypadáme, kurva, zase. A minutu a půl bonusu najdete na Hero Hero. No, to najdete rozhodně. Teď jsme byli, teď jsme šli nahoru a teď Filip, tyva, co kdyby to tam fakt jako bylo a já. Ty vole, tak kdyby to tam bylo, tak máme dva díly. To je dobrý. máme dvě pokračování a velký bonus teda. A zároveň s tím, jak naštváním, naštváváš se ty vůbec? Mně to vůbec k tobě nejde. Jako, absolutně. Jo, naštvávám. Akorát, jak to říct, no, já křičím hrozně rád. Hrozně rád uvolňuju ten stres tím letím, protože si myslím, že je to zdraví. A když jsem sám doma, tak obzvlášť. Neužívám si, když jako na někoho řvu. To mně nepřijde vlastně fér vůči tomu druhému člověku. Ale když se můžu sám jako krásně nasrat doma a vyřvat se, tak mně přijde, že to zdraví. Počkej, takže když se dostaneš do konfliktu nějakého face to face, tak jak to vypadá? Vypadá to tak, že já se snažím strašně analyzovat, jako co mám říct. Já se skoro neperu, člověče. Ani když jsem byl já ve škole, vůbec, nebo když jsme měli nějaký hádky v klubech ve 3 ráno, tak já jsem byl většinou ten, co ostatní jako tahal, anebo byl rád, že stojí na nohou a rozhodně se není připravený s někým rvát. Takže asi vlastně já nejsem moc konfliktní, člověče. Vy se perete s někým? Já vůbec. Ne, ale jak jsem byl tady na dlouhý měsíc zpátky, tak jsem byl v nějakým divným rozpoložení, ale jako já. Rozhodně nevyhledávám rvačky a nerad si kontroluju mužství v klubu a prostě jako tohle. Ale vím, že jsem tam byl u dveří a byl tam takhle stál týpek a můžeš uhnout? A on, tak uhni ty a já, tak já když chci dovnitř. A on jako koukal na mě a já úplně, ty vole, jdi do píče. Takhle jsem ho chytl za ksich a takhle jsem ho vyto. Co? Jako, že takhle jsem, ale jako kurva to, jako já jsem ho nechytl jako takhle, ale já...
Takhle, a jako takhle jsem ho od to a šel jsem dovnitř a právě druhý den ráno jsem se probudil. Klasická moje morální kocovina a já, ty vole, snad jsem mu nic neudělal, jakože to. Počkej, to nemělo do hru, jo? Jak ne, vůbec. Počkej, ty jsi někoho vzal za obličej a nic neudělal. No ne, a jako ten týpek byl třeba větší než já, jakože to, já si říkal. Ne, pak, sorry, v ten moment pálí. No a já jsem právě byl vevnitř a já pak. Jsem byl, ty vás nám nečekají venku, ty vole, to bylo v píči. Možná, že byl tak šokovaný tímhle chvatem, že čekal, víš co, že je strčíš, nebo a ne, že ho vezmeš za ksicht a odtáneš. No a právě já jsem si úplně říkal, ty vás, že já to mám za potřeby, já, že jako, já to vlastně vůbec nedělám, jako nemám to rád, když jsem tam byl s tím kámošem, tak on. Ty vole, to bylo trošku jako vytečný a já, trošku bylo, ale bylo to cool, ne? Jako, že, a jako vlastně ve výsledku není to nic úplně, co bych vyhledával, ale jak říkáš ty, že prostě já si myslím, že ten vztek, vlastně jít ven, jako dát ho ven úplně jako všema cestama je podle mě to nejlepší, protože jsem si třeba jenom koupil jako iPad, že by to doporučil Vidrail. Dostali. Jako sorry, ale a jako by ten iPad jsem si koupil a vlastně mi někdo říkal, že to je dobrý na střih videí. A vlastně, a tak jo. No a jak já jsem na tom stříhal, já jsem se tak rozčílil a tak spotil, že se na tom tak stříhá na píču, že jsem se jenom rozbrečel, rozbil stůl jako málem, že já ho nechci, tak jsem mu ještě v ten den čel vrátit a pak právě moje holka říkala, že v životě neviděla se člověka tak rozčilit. Kvůli to, kvůli střihu na mě. Jo, no. Jako. Počkej, a to tě Vidrail poradil, aby stříhal na iPadu? Jo. Tak možná tě chtěl sabotovat vlastně, ne? Že to bylo. A vlastně, a ještě jo, pak jsem říkal doma, skurvený Vidrail, nebo si možná Vidrail řekl, hele, Vláďa fakt potřebuje uvolnit stres a vztek. Já, tak co zkusí stříhat na iPadu? Kamarád. No, takže jako, je, podle mě je důležité, jako nejhorší, když si to zakazuješ ty emoce, podle mě. Bejt jako naštvaný, bejt smutný. To hodně lidí dělá, no. Ale a spousta lidí si myslí, že když jsem v těch videích takové, jakože moc nenadávám, nekřičím, nebo nevyhledávám nějaký konflikty a kontroverze, že jsem automaticky takový jako v životě. No. Já vyhledávám kontroverze mimořádně. Jo, já teď dělám to, že odpovídám úplně jinak než v té první verzi. Takový úplně jiný Karen. Já se peru v klubech často. To je to, proč chodím do klubu, abych se tam pral. A ten, koho Vláďa vzal za ten obličej, to jsem byl já vlastně. A tak proto se nic nedělá. Protože se komi nebere v klubech, ty vole. No, takže jo, je to zdraví, ale neužívám si to, když jsi s někým v konfliktu, nebo vlastně mě úplně štvou ty lidi, který nasere něco během dne a pak si to jdou někam vylejt a ty seš ten první jako na trefy a jdou ti prostě zkazit den jenom proto, že ho mají na hovno. No, to už ne, já jsem to podle mě dělal, když jsem byl mladší, teď už fakt ne. No, že mi to vlastně přijde takový jako běžná věc. Jo, to jo. Dělá fakt každý skoro. Většinou, když do tebe takhle začne někdo kérovat, tak to není kvůli tobě, že jo, to je kvůli tomu, že on má prostě nějakou frustraci a chce si ji vybít a ty seš tam, no. Ve vztahu hádáme. Hele, nemáme jako domácnost, kde by lítali talíře a křičeli jsme na sebe, to Itália. Ne. Itália. Jako chováme se k sobě hezky, což vlastně ono to zní tak jako banálně, ale já občas, když vidím, jak některé vztahy fungují, nebo jak spolu některý lidi mluví, tak mě to je úplně líto, protože si říkám, teď tohle je ten člověk, se kterým se máš cítit komfy, se kterým máš být schopný sdílet všechno a jako kdo jiný už ti má ten život nějak zpříjemňovat, než ten člověk, se kterým trávíš nejvíc času. Což neznamená, že občas nemáme nějaký neschody, nebo jeden něco pokazí, ten druhý mu to chce říct. Já jsem se třeba strašně učil mluvit o emocích. Mm-hmm. Vůbec mi to nešlo. Jo? Že jak jsem byl hrozně dlouho zvyklý žít jako solo, měl jsem nějaký vztahy, které se nepovedly, tak jsem byl hodně uzavřený, říkal jsem si, to si všechno vyřeším v hlavě prostě. Jasně. A vůbec mi nedocházelo, že ten druhý vedle tebe v tu chvíli vůbec neví, co tobě se v té hlavě honí. Mm-hmm. Takže se tak učím, když něco štve, nebo když začne být nějaká věc, který se všímám, že ten druhý dělá, tak je nejhorší to nechat třeba půl roku vyhnít, že jo. Určitě furt štve ta jedna věc a pak vidíš někde pohozený kapesník a bouchneš. Už to nezvládnu. Takže čím dřív to jako ze sebe vypustíš, tím asi líp. No. A je zase jako hodně lidí jako třeba v tom stavu je nejhorší, když mluvíš o nějaké emoci nebo nějaké věci, co tě serou a vlastně jako to rozvedeš, třeba 10-minutový dialog a ten druhý řekne, chápu, jsem zajedno. Já. To je vše? Čekal, jako víš, co myslím, že... Já jsem takový, že jako... A asi jsem na tom, že neumím mluvit o emocích, takže když někdo rozvede takhle dlouhou věc, tak já jsem... Já fakt nevím, co říct. Takže, ale toho člověka to naštve vlastně. Jo, vlastně. Ale jako není to špatně, protože někdy mně přijde, že fakt potřebuješ nějaký čas na to si to vůbec srovnat, co ti ten druhý chtěl říct. A v ten moment fakt třeba nevíš, jak zareagovat, abys, nevím, neublížil, nebo nechci říct nějakou věc, který pak budeš litovat. Takže... Vlastně je zajímavý, že některý lidi to ve vztazích řeší tak, že třeba se potřebují projít. Třeba na půl hodiny se prostě vyvětrat, srovnat si myšlenky, aby ti jako hnedka zprvu neřekli něco, čeho budou litovat. A
já vím, že prostě třeba můj partner Míra je v tomhle takovejhle, že jednou jsme měli nějaký konflikt a on prostě se potřeboval vyvětrat chvíli. Já jsem říkal, tak pojďme to vyřešit teď. Ale pak jsem vlastně říkal, ale vlastně jsem říkal, to je od něj vlastně strašně zodpovědný, fér, že on mi jako nechce vpálit do ksichtu něco, čeho by litoval, nebo něco, co ho první napadne, ale chce si to v té hlavě srovnat, aby mě to pak prostě řekl, jak dospělý člověk. Ale pak ti to řekne. A pak mi to řekne, no, to se jako, že mi to řekne. Třeba potom týdnu to se vrátí z té procházky. A takhle za rok přišel zpátky a pro věci. Takhle to funguje. A už pro věci. Pro věci, tak jsme to probrali už, no, už to bylo hotovo. No, ale je to pravda, já právě taky, jsme s přítelkyní se hádali a já, víš co, tak a vzal jsem bundu a ona, kam jdeš, co to má být, proč odcházíš? A já, co chci být sám, a jakože už mám takový rytm, si poslechnu písnička, vynadávám se, že jo, do rytmu písničky, no a ona, teď to ne, a teď jako já, když sedím, tak si říkám, já vůbec nejsem jako schopný odpovědět racionálně, že odpovídám podle emocí a pak jako vždycky, jak vychladneš, tak si řekneš, no to jsem, a jako já už se fakt umím jako hlídat, že už neřeknu vždycky v té hádce něco, co to je, to vždycky zanalizuju, mlčím a já, takhle bychom se měli chovat, že zásadně podle mě řvát ve vztahu na toho partnera, to je podle mě píčovina. Mm. Jako v těch, asi takhle, jako když už máte nějaký problém a ta hádka, jako říct, tak takhle ne! Jo, tak to je jako asi v pohodě, ale ne asi, že ty uvidíš, ty dneska už nebudeš spát. Jo, takže, co tam máte, jako, jestli to můžeš říct, jako, co je třeba příklad toho, že se pohádáte? Jestli, ty jsi říkal, že se spíš moc nehádáte. Ne, takže by to bylo každodenní, protože pak už je ten moment, kdy se asi musí říct, ale no, tak jako tohle možná nefunguje. Ale takže to jsou asi nějaký drobnosti, co prostě. Jo, jo, a někde jenom skrz tu drobnost vyleze něco, co je tam delší dobu, jo, že jo. A je ten moment, kdy tak teď to pojďme teda zjistit, co se děje. Takže ne zas moc často. Ale třeba to, Vláďo, jak ty jsi to vyřešil, když se to nenahrálo, tady to mě přišlo velmi dospělý, jo, že hosta si poslal dolů na kafe se samem, abys to tady mohl prostě vypustit. To je a myslím si, že to asi souvisí s tím věkem taky, jo, že, jo, že prostě v 15 vůbec jako neřešíš, no, tohle, to tak to tam vypustíš a tak. Ale ještě jedna věc mi napadla, jak jsi mluvil o Vidrailovi, tak nedávno jsem byl tak mě říkal, ať stříhám na tabletu videa. A ne, ne. Já, taky, já jsem teď tak blbá. Taky? On tě chtěl taky zničit. Ne, byl jsem v činoherním klubu na představení, který se jmenuje Consent. A je to přesně o tomhle, jako vztazích. Vlastně je násilí ve vztazích, ale je to o právnících, co zastupují oběti z násilnění a tak dále. Vlastně jako vážný téma. A vedle mě sedí Vidrail a ještě vedle mě Martin Kree, protože tam asi pozval influencery. Jo. Ale to představení bylo strašně zajímavý o tomhle, vlastně to bylo o té vztahové komunikaci. A teďka tam prostě jeden ten herec tam začne úplně řvát, Vojta Kotek je tam a tak. A normálně to totální jako hysterický záchvat toho týpka, který řve úplně nejhorší věci na tom pódiu. A za náma sedí paní a to mám doma, tohle. A všichni, a třeba 4 lidi takhle úplně, cože, jakože. A to si jenom říkáš v ten moment, jako a jako to, jak já žiju v nějakém vztahu nebo přesvědčení, že vypadá vztah každýho, je vlastně úplně jako jinak. Jo? Že některý ty vztahy jsou šílený. No. A to je s tím je spojený třeba, jak vztahy se ukazují jako veřejně. Že? Což často je prostě... Co, a ono to ještě dělá depky těm, co mají nic moc, ty vztahy. No jasně. Tak ho mají ještě horší, protože někdo kecá na Instagramu. Ale to je tak má skvělej vztah. Že? No není jasně. To jenom se vztahama. Právě jo. Lifestyle, co má... Jo? Co prostě, já nevím, co vydělávají, já nevím, kecej tam prostě. No dřív se srovnával se sousedem na vesnici, prostě nebo ve městě, v baráku, a teď se srovnáváš nejenže s někým imaginárním, nebo někým, kdo, ale s tím, s tou image, kterou on o sobě vytváří, ne s tím člověkem ani, že jo, takže skrz tu síť my to vnímáme, hele, ten člověk je takovej, ale realita je prostě taková, že tohle je to, co on chce, aby my jsme viděli. A my je to, jak jako člověk vypadá všechno, to mi přijde fakt jako přehrocený. A víš, že ty lidi jsou pak jako to často bývají holky, protože tam se nejvíc řeší vzhled, tak nějaký holky jsou i schopný jako ukazovat se nějak, což není reálný, a pak ještě mluvit o tom, jak máš být opravdový. Já na to vždycky koukám, že ty já nevím, prostě, kolik prostě jako lidí, který jsem znal, že prostě nevím, fetujou, tak potom mluví na sociálních sítích o jako zdravém životním stylu. Já super říkám, OK, dobře, tak kde to jsme prostě tady, jo. A, no. Já jsem zrovna včera viděl, to je taky, já nevím, kdo to byl, ale nějaká slovenský, nějaký influenceři, nebo tohle, fakt teď nechci kecat. A ta holka včera líkla, že jí ten přítel nějak mlátí. To bylo... Mikoty. Jo, to jsem ale já ho neznám, kdo to je. Já vůbec nevím, kdo to je, jsou ty lidi. Ale vím, že měl nějaký podcast, co mi vyskakol na TikToku. Není to ten, co měl song se Snoop Doggem? Není to ten to Mikoty? Teprve, to je separu. Protože ty myslíš Popovič? To mi Popovič. Jo, to je Popovič. To mi Popovič.
Tak to mi Koty a to mi Popovič. To je úplně stejný. A já nej to Separ. Já jsem si myslel, že myslíš Separ. Já jen vím, že Separ měl nějakou bagetu na pumpě, nebo co. Je to má párky, kámo, pozor, teď tam toho má ranec. No, my jsme úplně amatéři, ty vole. Hele, brzo bude mít... Já jsem začal téma, kde vole, zmáčil manželku a vy jste řekli Separat Popoviče, vole, a nevím, co ještě. Vole. Separ určitě nevlátí svoje holky. To pak nechci pak řešit před barákem. Proč to dal Filipa? No prostě ta holka teď líkla, vole, že jí mlátila, dala fotky, jakože byla od krve, blablabla, a nějak se svěřila, nevím, jestli se rozešli, kvůli tomu to řešila, vyšlo ven. A mě furt, kámo, nějaký ten rozhovor, kde oni byli spolu, furt vyskakoval na TikToku nějaký úryvky, vůbec právě nevím, kdo to je, a měsíc fakt zpátky, a tam oni se i baví prostě o tom, že jakoby on se ptá, a udělal jsi někdy holku, ten moderátor se ptá, a on, no to jo, ale vždycky vědomí, jakože prostě během sexu a tohle, a kámo, přísám, včera mi vyšlo, na Instagramu mi vylo tohle, a já, hej, není to tohle, začal jsem to hledat, a oni to všechno smazali, že jo. Celý ten rozhovor, jako je fakt? Jo, je to smazaný. I na tom TikToku, já jsem přesně viděl, a celý to smazali radši, ale ty tvůrci, co dělají, asi se nechtěli s ním spojovat, když se tohle zjistil, že je takový mimo, že jo, týpek, no. No jasně. Ale pojďme asi od toho vážného tématu, to jsem trošku tady pochopil. Ale tak já jsem to začal tady s tím divanem. Chudák se pár, ale jako abych to uzavřel, je pravda, jako, že když někdo třeba řeší v těch vztazích celkově ty věci jako v klidu, rozumně a takhle, a pak jako se s někým bavíš, jak oni jako jdou úplně jako ultra násilným a řvou, tak ve výsledku je to jako z větší části jako normálka v jinačích jako těch rodinách, jako za mě. Zas takhle, jako někomu to fakt může fungovat, někdo má to, že se potřebuje pořádně pohádat a prostě pak vypustí páru, ale tak a zas jako netvrdíme, že jenom jeden způsob, kterým ten vztah může jako fungovat. Nějaký lidi mají fakt nějakou personu, kterou úplně nezměníš a prostě někomu to, ne, asi nikomu to nesedí, ale je to realita, že takový jsou. Takže tam se to prostě řeší jinak. Sice ne snad násilím, ale no to je pak nějakým bodič, vybitím. Prostě ten... jako řev tam může být. Jo, jako že jsi s Borkou, ona. Hele, mi to vyhovuje, když mě zbuší, jak pytel brambor. To by mě zajímá to frajerka, ty. Pěkná ženská nějaká modelka, víš. Bude nějaká fajterka. Ona, sorry, dneska nemůžu na molo, zase klasika ten můj. No hele, dobře, jdeme dál. No každopádně. Hele, posloucháte podcast bez názvu. Tady se dozvíte i to, co nevíte. Ach, no, sleduješ nějaký bizár? To je moje radost. Ne úplně asi takovej ten jako social media bizár, kdy mám pocit, že se jako spousta věcí, co se dělá na YouTube, ať už jsou to akce, kde tvůrcům, který na nich jsou, dají prostě bagetu a zkásnou tam 1000 účastníků, nebo to, že prostě děláš spolupráce s Artěnkou, když máš prostě do Sachánem nějakej, tak to samý se podle mě trošku děje s bizárem, že ty tvůrci, který tam jsou, spousta z nich, nevím, je to takový, že se trochu směješ lidem, kteří moc nevědějí, že jsou směšní a mám s tím trochu problém. Ono to bývalo v začátcích YouTube častý a teď je to akorát na TikToku, ale už se to taky tak jako čistí, mně přijde, jo. Ale hrozně rád mám hudební bizár. To jako dělám i celou sérii, že vybírám fakt jako pekla, akorát já to moc nedokážu uhlídat, takže pak některé ty songy fakt jako poslouchám. Třeba Mám styl Chandy Karla Gotta, je za mě jako momentálně jako jeho nejlepší song je Mám styl Chandy. Doporučuji všem k poslechu, není to na Spotify, bohužel, ale... Zrovna jsem si chtěl zeptat, jak vypadá tvoje Spotify teda. No právě, když dostaneš takový to shrnutí toho Prej celého roku. Tady ten. Všichni sdílej ty shrnutí toho roku a teď já jenom na to koukám a říkám, tohle nesmí nikdo vidět, tohle prostě to je šílený úplně. Takže já bizár miluju, ale nesmí to být úplně takový ten, u kterýho tě to jako bolí celý, no. Mě nevíc bolí bizár, jak je třeba Československo má talent, ta Hvězdná pěchota, tak to nedávám. Tam ti lidi jdou s přesvědčením, že to je dobrý, že nemá nějakou tu sebereflexi. A já se na to koukám a já. Mě to nepřijde vtipný, jak tam jako oni zpívají s tím, že je to dobrý a ti poroci tam jsou a oni, jako sorry, děláš si z nás prdel a oni lidi, ne. A tam zároveň mě, upřímně, jako taky mám tenhle sem přesně pocit, ale zároveň mě tam ještě mrzí to, že vlastně vím, že předtím je nějaký předkolo, který je nevyřejený. No a to je ono, ne? A ta porota prostě nějaká vybírá prostě ty dobrý a oni je tam pošlou na schvál, aby to právě bylo zajímavé pro tu telku a aby vole byly za dementy. To víš, jo. A vyberou ještě ty úplně největší bizáry. Ty nejhorší a prostě. Ještě tam připraví backstory pro to, no, porotce vědějí, co mají říct. Zajdu k ním domů, vole, že jo, natočí mámu, vole, no. Ale tak to, o tom ty talentový show jsou teďka mně přijde příběhový show, jo? Že tam prostě polovinu těch účastníků a máš jenom protože mají nějakou zajímavou story a ždímou tam ty emoce z toho. Že? A je pravda, že jakmile začalo vždycky v Superstar nějaký příběh a já postoupí tenhle. Jo. Ten je jasný. Ono už to není tak žavý, ne? Tak tyhle Superstar a tam. Ne, hlavně jako vždycky, jak jsem, pamatuju si, jak už jsme začínali,
nebo jak už my jsme jako byli youtubeři, prostě ta naše generace, a pak jsem potkal ty účastníky z té Superstar a oni měli třeba jako pár těch followerů navíc a to zviděl kámo, jak chodili ven a si řekl, když to vůbec nevidějí, že za měsíc už o nich nikdo jako nebude vědět a to je podle mě hrozně pro ně za mě nejhorší, co se jim vlastně může stát tím účastníkům, že vyletí, lidé milujou, mají neskutečný dosah a nejenom cvak a za měsíc. Čego? Protože ten fame není postavený na tom, že roky tvoříš, upřímně, prostě buduješ komunitu, ale udělá ti to ta televize, že jo, skrz tyhle ty prostě emoční story, všechno ti natočí, vytvořej. A úplně dneska na těch dnešních reality show, jak Masterchef a Survivor a Love Island, tak vidíš, jako, že vždycky je pár lidí, kteří s tím jako umějí dobře pracovat a tak nějak jako vidí, do čeho jdou, takže to opravdu potom postaví a ty diváky si udržejí. Tím, že dneska už na těch sítích jsou všechny. Ale ty první Superstar, tak tam často oni prostě si mysleli. A máme případy jako to, jak jsme seděli tady s Benem, s Monikou, tak jako to jsou, jako máš málo těhle, co to dokázal, ale jako Ben třeba ve velkým. Ale brutálně si to odmakali, že? No to jasný, není jako, že... Že odstranil, jako takhle lidi už jako nezapomněli, že byl v Superstar, ale vůbec to nespojují s tím, že to je díky tomu nebo takhle. Ale často, já třeba kdyby jsem měl nějaký jako hudebník, u kterého vidím jako talent, zeptal, jestli má chytit šanci do Superstar, tak mu řeknu ne, protože si zkazíš tu personu a hlavně ten příběh fakt ti zmizí, protože všichni budou jako hej, Superstar. Aneta Langerová furt nějak tvoří? Ale to zrovna je furt jako jedna z těch, co byly velký, kámeš. Já jsem byl na koncertu Anety Langerový. Tak? Jako a hodnocení 1 až 10. Ale upřímně, buď krutý, jako počít, ale zároveň... Někdy hodný. Dřív nebo jako kdy? 11 fucking 10. Aneta Langerová je bohyně. Prostě. Jako vážně? Ale počkej, Langerová je big, pozor, jako to zase... Mě nejvíc baví, že ona se úplně vybodla na mainstream a jede si takovou jako níž vlastní přístup, malý koncerty, trošku jako folkový prvky v tom a já... Byli jsme na Lady Gaga minulý rok na velkých koncertech. Tady to bylo prostě pod Kuňkou, bylo tam pár jako pardubáků v jako hledišti, ale ona byla výborná. Ale i to, jak si jede social media, do jakých rozhovorů chodí, nechodí, někam se moc necpe, je mi vlastně skoro sympatičtější občas než ty lidi, kteří chtějí být všude a tvořejí ten žánr, který zrovna jede jenom proto, aby byli jako ten mainstream. Tak ona si prostě jede svoji cestu a možná jako se můžeme smát, že už jako se o ní tolik nemluví, ale je autentická. A tak na druhou stranu, jestli to funguje, prostě víš, jakoby furt úspěšná, že to prostě koncertuje, že živí se tím nejspíš, že prostě určitě, tak vlastně bude spokojená, že jo. Ale je to prostě, máš tam spoustu lidí na stage, spoustu muzikantů na stage, málo lidí, kteří tam přijdou, takže to rozhodně není nic, jako že by jela brutální arény tady. Ale jede si to svoje. A to jméno je furt velký. No. Jo, Martin Angel. Chodur. I můj táta úplně jmenuje. Ale takhle, a to snad... Ne. Že to? Možná mě uniká nějaká bublina. Ne. Martin Chodur. No ten vyhrál ten ročník, ne Ben? No jo. Ale jako já ti říkám, vždycky je... ten, kdo to vyhraje, tak prostě nebude. To je pravda, no. Ten neuspěje. Ne, prostě to oni, jako je vidí, že oni jsou jako na čo, oni vyhrálo se mi to, já si vždycky říkám, ty vole, nebo žáčku můj, to je v píči. Prostě. Protože to je pak podle nějakých parametrů jako fakt reálně pěveckých, ale oni si proslavit se jako hudem. Oni si ti upíšou na 5-10 let a ty pak si řekneš, oni ti píšou tu hudbu, no a ty řekneš, já ji nebudu dělat oni. Tak si tady budeš zase klej, no. Ale počkej, to neznamená, že není ve své sféře úspěšný. Třeba si, já nevím, kdo to říkal. Monika to říkala, že jako si dělá nějaký věc a je jako v tom svým úspěšný. Jakože není to, že vyprodá autůčka. Jo, jako Martin Chodur, jo, ale jakože hraje, že ten potenc mi přijde, když máš ten potenciál větší, to no, je jako můj mindset, tak si říkám, proč ho nevyužít, než jako by mít kousek koláče. Ale víš, co si já myslím, nic proti němu, ale někteří na to, jako ty na nějakých hudebnících vidíš, kdo na to má nebo ne, protože to není jenom, jak zpíváš. Tak jak se dokážeš jak se dokážeš prodat, prostě jak vypadáš, jako Ben, sorry, ten měl celý package. Chápeš? Ale... Holky ho milovali, nespíval tak dobře v tu dobu, jo, doučil se hodně dobře zpívat jo. A byl talentovaný obecně, on tancoval. Hele, já všechno dělá, on dělá mega, všechno. Mega cením v tomhle, jako strašně šikovnej. A byl v té Eurovize potom, jo. Ale tam je to ještě jako jinde. Jo. Ty chceš, když chceš jít do té Eurovize, tak jsi třeba už po sobě přesvědčený, že jsi dobrý hudebník a že umíš perfektně zpívat. Máš nějakou image, ale ty to musíš z desetinásobit tu image, aby si tě v Eurovizi prostě někdo všiml. Ještě musel dělat ten track anglicky, že jo? Ben, do té Eurovize. Jo. Což je další věc, což jako asi... A on tam nakonec byl v covidu, ne? Nějak, nebo něco. Jo, to mu zkazoval. Šli byste do Survivora? Já upřímně... Mě jako moje holka říkala, že já bych tam chodit neměl. Tebe bych tam poslal. Ale jako, já bych tam šel. Ty jsi nasírací a hrozně... Ale říkal jsem si, že se třeba... Já jsem si říkal, že u té sociální hry, to jsem jako, že...
mrzí mě, že to české publikum, jak je to sociální hra a musíš tam být prostě svině nebo prostě takhle, tak si myslím, jako, že mě by to jako mega uškodilo prostě zbytečně, protože jako já bych věděl, jak s těma lidma asi hrát, nebo prostě věděl bych, jak... A všichni by byli, a oni by pak jako ušopali k Nikolu, mi přijde, že si to trošku stalo osudným, protože no. Jako Šopina se vrátila tady do toho a všichni oni si myslí, že je to úplná svině, ale prostě přitom hrála tu hru. A celý komenty má oni, no to jsem si o vás nemyslela a to asi říkám, kámo, jako za to, že do reality show jdeš hrát hru, ve který se hraje to, že máš být svině, tak ty ji hraješ a jako dostaneš za to CRS doma. No protože ty lidi tvrdí, že to odhalí tvůj pravý charakter. No. Jako sorry, kdyby mě někdo nedal 3 dny najíst, spal jsem mezi štírama, tak prostě první ženskou vedle uškrtím liánu a toho člověka prostě zmlátím kokosem. Nebo a ještě mu se žeru ten přídělíma. Při kovýho se Počkej, ty bys tam šel nebo ne? Ze soupeřícího týmu se záhadně ztratili 2 účastníci. Já bych právě tam nešel. Mně přijde, že to dává smysl v momentě, kdy jako to jméno nemáš a dej se tam jako ukázat a nějak si to jako postavit. A ty lidi buď jako příjemně překvapíš, potom si řeknou, aha, on není takový hovado, jak vypadal v té soutěži, anebo si řeknou, jo, tak on je to idiot. Ale když tam dej s nějakým už vybudovaným jménem, ty lidi tě mají spojení s nějakou emocí, jsou přesvědčený, že působíš nějakým způsobem a najednou seš na opuštěném ostrově, hraješ hru, prostě seš hladovej, vystresovaný. Tak najednou tam je ten clash toho, že tenhle člověk je úplně jiný, než ten, koho znám ty léta, což byla ta Nikča, podle mě. No. Je pravda, že ty no name, jakože no name, teda lidi v úzovkách, předtím nemají úplně moc co ztratit před tou veřejností, protože oni nemají žádný očekování, ta veřejnost. No, ty budeš prostě zmrt, nebo budeš dobrý, že? A ty přesně, ty můžeš být ten zmrt, ale potom na těch sociálních sítích ty lidi se řeknou, že to je milý kluk, to je super, takže takhle to jde, že? Ale naopak to... Já nevím, takže kdo by tam šel, ať zvedne ruku. A jak tam asi šel? Já bych tam nešel. Hej, tak ať tam příští rok dotlačím, ty vole. A teď jsem koukal, mi posílal Michal, vole, mi posílal přihlášku na Love Island, vole, furt prej. Já ti tam přihlásím, ty zmrd. Jo, Filip, už je teď singly, jo, takže. Hej, jsem za kucka, jak to řekl prej, jo, kdyby náhodou někdo. Ty vole, dokážeš se představit, jak tam seď. Já jsem se díval se na Love Island? Jako upřímně doporučuju, mě to naučilo. Mě to docela bavilo. Jako my jsme spolu chodili do kanclu kouka a on mi to tam vždycky vysvětloval. Já ne, tohle byla jako reakce stylem kulturní barbare. Prostě přicházíš tady o důležitou věc. Jako za mě, myslím si, že ale fakt. Jako kolega ti říkám, ale jednička, 8 z 10. No, jako. Určitě se na to dějete s přítelem, je to dobrý. Okay. Jako fakt, je to jako stojí to za to. 8 z 10 já mám editovat na tabletu. Je to prostě jakoby... to je rada. Uf, tak daleko bych nešel až, ale rozhodně je to... Jestli máš, ty máš rád ten bizár a takový, jako, myslím si, že tohle tě naplní. Já mám dobrou, já mám rád i dobrou reality show. My třeba koukáme na RuPaul's Drag Race, a to nevím, jestli znáte, to RuPaula. Ne. To je Drag Race reality show, kde normálně přijdou ty lidi a teď mají splnit nějakých prostě 10 kol, 10 úkolů, ale není to o tom, že by hráli sociální hru, i když trošku taky, ale hlavně je to o těch schopnostech. A vlastně já jsem do té doby měl třeba ke drag komunitě nebo drag queens určitý jako předsudky, nebo jsem to vnímal travesty show nějaká. Koukneš na jednu sérii tohodle, totálně ti to změní jako náhled na celou tu věc. A je to hlavně strašně profi jako vytvořená věc, jako sestříhaná, připravená, ty challenge jsou docela zajímavě pojatý, tak to mě třeba hrozně baví, jo, a je to reality show přitom, no, ale mám pocit, že to je jako dobrý. Mě teda upřímně jako u toho Love Islandu jako bavila ta jednička, protože to byla první série pro Česko a ty lidi, co tam šli, tak to neměli moc nakoukaný z té ciziny, nebo aspoň většina, jako. A vlastně bylo hodně vidět, že odehrála se jednička, která byla taková přirozená, a ty, co šli do té dvojky, tak prostě do dvou nuším byli jako spolu, vole. Už nabrýfovaný. Co tam drželi za ruce a já, kámo, jako víš, ty si prostě musíš někoho chapnout, vole, a jedeš prostě s ním celou cestu. Už v tom letadle, jak letí se štábem, už tam někoho držíš. Někdo jí říká, že si tam fakt najdeš lásku, co si o tom myslíš? Že já jsem našel... Hej, hodně štěstí, čau. Jo, tak asi tak, držím palce. Jo, já jsem možná rád, že jsem nemusel hledat lásku před televizní kamerou, ale hele, jako může se to stát. Lásku můžeš najít všude. Třeba tady někde. Tady jo? Ve vedlejší místnosti. Hledám. Co je? Já si nedokážu představit, že tam jsem a prostě vím, že ty kamery a mám tam nějakou holku a prostě řeknu, ty se mi tak líbíš. Já jsem tak s tebou rád a pak bych přišel zpátky domů, podíval bych se na to a já... To bych nedal. Jakože mi to přijde jako fakt debilní, nic proti ním, i proti těm výhercům už 2 roky po sobě, ale to je nereálný najít se tam člověka, který se zamiluje. Zamiluješ se jenom v té situaci podle mě do ní, ale není to podle mě partner celý život. Ale ty jsi s těma lidma zavřený, to je jako...
Ono se říká, že když prostě se ti někdo aspoň trošku líbí a jako seš okolo něho, okolo ní nebo něho fakt dlouho a je jako v pohodě, tak se zamiluješ. Jako syndrom opuštěného ostrova trošku. Asi jo, jo, jo. Ale jako já třeba příští prezidentskou volbu bych fakt pojal tím stylem, že zavřeš všechny ty kandidáty do té vily někam na ostrov a necháš je tam třeba 4 týdny fungovat prostě. Hmm. Tam se projeví podle mě. Prezidentský pán. Ten Zeman. To se podle mě musí jako chytnout. Pavle, pojď. Dej mi pusu. Podle kdo, kdo by to vyhrál z politiku? Babiš by byl fakt dobrý asi, ne? Kdo, Babiš by to vyhrál od začátku. Ale jako sociální hra, to by frčelo, víš co? To by. Tyba, a jako podle mě Zeman by je rozstřílel na sociální hře. Je pravda, že jako jestli máš nějakou průpravu, tak je to politika do téhle hry, víš? No. Jako, by tam utvořil opoziční smlouvu, vole, ve Vile. Já jsem viděl takové staré video Zemana, hrozně to rozesmál, jak on byl. On, to tady takrát si sednu na tenhle palouček a koukám. Jo, to bylo hodně starý, vidíš? Hodně starý, on koukám a přemýšlím, co budu dělat. Jak tam sedí pak u té loďky, to jste viděli, a on tam byla ta myška nějaká nebo něco takového v té loďce. Zachraňte toho rejska, tak udělal jste dobrý skutek. A sedí tam a kouká na rejska, je to bizár. Ale by the way, týpek, co to režíroval, Sedláček, potom dostal státní vyznamenání za to. Fakt? Že si na něj vzpomněl, když Miloše všichni odepsali. To je hezký, ne? To je pěkný, no. Tady ten se má. Ale ombrej, a ten rejsek je kde? On, po to, co dejte mi zostu medaily, tak jako... To by oba ho předvádí to fakt dobře. Já jsem viděl, že ty máš i video, ne? Jak tam spadnul na těch schodech, že v tom v ČTčku. Jo, jo, no tak to je ikonický místo. No, no. Podle mě jako v ČTčku, tam jak tam zakop, tam bude muset být nějaká pamětní deska jednoho dne. Nebo socha, jak tam prostě letí. To bylo ikonické. Ty vole, to bych... Ale zahrál to dobře, jsem pak sednul a tak, dáme cigárku. Tak, pane řediteli, kde je to na popolníček, jo? No. Ale k tvý tvorbě, proč jsi se rozhodl jako, přesunout se k tomu naučnému jako, kontentu? Mě bavilo ty první roky dělat tu zábavu, nebo protože tak, jako, to byl takový koníček, moc jsem nad tím nepřemýšlel, najednou to začalo čím dál tím víc vypadat, že je to fakt něco, co mě bude brát hodně času v mém životě. A říkal jsem si, mě vlastně zajímá, co se děje ve světě, mně přijde důležitý o tom mluvit, vždycky u nás doma se o tom mluvilo, tak proč bych to nedal do těch videí nějakým způsobem. A vzpomínám si, že jsem takhle udělal první video, jmenovalo se to Politika a dostalo se to úplně mimo tu bublinu těch mých diváků, jo? Že najednou to začal sdílet novináři na Twitteru, prostě jako hej, je tady nějaký mladý kluk a dělá nějaký videa. Jsem říkal, OK, to je zajímavý. A jelikož jsem byl v té době jeden z prvních, tak jsem si říkal, dobrý, mám vybudovanou vlastně komunitu na tom, že dělám entertainment, tak tam občas hodím něco jako serióznějšího a s každým dalším rokem se toho serióznějšího trochu přibývalo, až mám teď skoro strach, jestli nejsem moc seriózní místy. No. No, já myslím, že tam máš docela dobrou hladinku, že vlastně jo. Jako je to seriózní téma, který dokážeš jako upepřit, aby to ty lidi bavilo. Hladinku mám, to je pravda, hladinku mám, no, ještě od včerejška. To už máme všichni. Takže řekl bys, že protože to je, ono je to odos, je to prostě hodně těžký, protože ty se musíš vlastně nějaký věci asi na všechny fakt doučovat. Hmm. Takže jako ty si tady na začátku říkal, že trávíš nevím, teď si dělal nějakou legislativu, že tě to úplně vyčerpalo. To jsem říkal v minulé epizodě, ano, která přesně, minuta, hero. Minuta a půl zbíjena. To jak si budu ožrat. Tady máš tablet, stříjej se. Jako, hele, je to tenký led, každý politický video, protože tam fakt záleží skoro na každý větě a každém slově, aby to nevyznělo nějak, a lidi to fakt koukají na to pod drobnohledem. Nevím, teď to poslední prezidentský mělo třeba 1 000 000 zhlédnutí, což fakt není množství lidí, kteří se běžně koukají na moje videa. Takže tam fakt přijde spousta lidí, kteří na mě normálně nekoukají a jdou se tak jako podívat, co o tom ten týpek jako řekne. Takže to je, tam si uvědomuje, že fakt máš jako nějakou zodpovědnost a že to taky můžeš celý hrozně jednoduše podělat. Takže do toho musíš toho času a energie vložit víc. Já si vlastně vzpomínám, že potom jako volebním lednu, stejně jako skoro všichni, kteří to sledovali, tak já jsem byl úplně jako, že tyjo, potřebuju pauzu a dovolenou nějakou očistnou. Ale třeba video o Bělorusku bylo pro mě jako úplně nejtěžší, protože to třeba byl téma, o kterém jsem sám moc nevěděl. Najednou tam byly protesty, najednou jsem utíkali mladí Bělorusové, který já jsem potkával a mluvili o tom. Já jsem říkal, tyjo, o tom se v médiích skoro nemluví. Všichni tady řeší, já nevím, drahý máslo, tehdy se řešil nebo co, ale jako Bělorusko, to je docela velký téma a ty lidi jsou nám podobní prostě, když já potkám své vrstevníky z Běloruska, mám pocit, že se bavím s kámošema, ale oni říkají, jako kdybych já se tam vrátil, tak mě zavřou na 15 let do basy, jo, a ty si jenom říkáš, OK, tak co to je. A tam jsem si fakt musel zjišťovat a doučovat se ten kontext, tu historii, jak se prostě Lukašenko dostal k moci a tak, a to byl měsíc mýho života na dvě videa, no.
A je to, jako ty lidi to scenějí, zase jako ať to nevyznívá, že prostě lidi dneska necení na YouTube kvalitní content, cenějí, nedělá ho za stolik lidí a má to ty zhlédnutí dobrý už dneska, ale samozřejmě je to pak takový, že máš chuť si dát dovolenou a najít točit další video, protože vydáš video, za 3 dny je starý, jako lidi už říkají, tak kdy bude další, že jo, to je nejhorší prostě, máš za sebou třeba 2 týdny přípravy, teď to vydáš, říkáš si uf a za 3 dny už ten pocit musí být něco nového, něco dalšího. A tak to mě zajímá, u těch vážných témat byl tam někdy nějaká jako věc, kterou si jako posral nebo řekl si špatně nebo třeba si ji vynechal a fakt jako ti hodně jako vkládal, jako vrážili lidi naspát, takže si řekl, ty vole, to jsem jako fakt jako trošičku mi to ujel. Ale někdy se mě lidi ptají, jestli jsem nezávislý. Já si myslím, že to je blbost, jo? Že nemůžeš být nezávislý, je to na tvém kanále, máš nějaký subjektivní pohled na to. Názor, že? Pokud bys jenom neříkal, je tady jeden, druhý, třetí kandidát a ty kandidujou a volby budou tady v tom datu, no, dobře, to je nezávislý, to je zpráva, ale já dělám komentář, že já to nějak glosuju, takže vždycky to nemůže být vyvážený, někdo tam bude mít víc, někdo mít prostoru, obzvlášť, že to sbírka nějakého bizáru, nemůžou tam mít všichni stejně, ale snažím se být fair. A když se mě to nepovede, jakože se mi to někdy nepovede, tak ty lidi zpravidla mě to tam napíšou, jako dost jasně, a mě to samozřejmě strašně mrzí, jo, že mám pocit, hele, ty, mohl jsem to udělat líp, prostě mohlo to být lepší, příště to musí být lepší, tak mám takovou tam sebemrzkačskou pak vždycky náladu, si říkám, zase mi to nepovedlo, prostě třeba. A o to větší radost potom máš, když se to povede. Což je jako super, že se říká, že ale fakt jako dalo mě to strašně práce a cítíš to, že ty lidi to tam píšou jako hej, fakt cením, že se snažil být jako vyvážený, když jasně někoho volíš, někoho ne, ale z toho videa to prostě na první dobrou není. A já hlavně nechci být, víš co, já nechci mluvit jenom k podporovatelům jednoho nebo druhýho, já se říkám, že je furt super mluvit ke všem, o tom, o čem, jako, co jsou ty pravomoce, jako co fakt můžou změnit, co nemůžou změnit, ale v momentě, kdy hned na začátku řekneš, já podporuji tohodle a tohle idiot, tak ti půlka lidí to video vypne, prostě k ním se jako nedostaneš. A čím dál tím víc mě přijde tvůrců, médií, mluví jenom k zavřený bublině lidí a to k ničemu nepomáhá prostě. Jako, no. No jasně, no. Jo, teď ve čtvrtek, v pátek jsou, myslím, přijímačky, jakože střední školu. A ty jsi dělal nějaký video. Jdeš do školy, vole, nebo co? Ne, tak z basketu, tak jsou středoškoláci. Tak a jo, vlastně, no. Ale to, že ty jsi dělal nějaký video o tom systému, že jo, školní systém, jo, nějaký, jo. A systém školství. Jako, a teď mě zajímá obecně, tvůj názor mě zajímá, ne jako, když vysvětluješ to, jak funguje, tvůj názor na to, jestli si myslíš, že do dneška ještě fakt něco mimo, a jako co bys za tebe změnil, jestli něco vůbec jako máš tak. Máme hodinu a půl času, jdeme na to. Hele, dělal jsem video o Cermat a SCIO, jako ty dvě hlavní firmy, které prostě řeší testování, přijímačky, maturity a tak dále. Jedna z toho je státní, druhá je soukromá. V těch videích to tak jako do detailu rozebíráme, jak jako vznikly, jak jsme v té situaci, ve které jsme. Jsou tam u těch přijímaček dvě věci, jsou úplně blbý. Jo. Ta první je, že jsou fakt strašně silní ročníky, takže strašně moc zájemců na strašně málo volných míst v těch školách, takže některý rodiče automaticky zapisují děti na horší školy, protože nevěří, že se tam dostanou. Ty děcka platí strašný peníze za doučování, maturity na nečisto, já nevím, tady cvičebnice, učebnice. Mechanicky se to jak roboti naučí a pak bez jediný chyby udělají tenhle ten test. A učitelé připravují místo toho, aby tě učili prostě kompetence, jak se v životě prodat, jak přemýšlet nad financema, prostě nevím co, tak tě půl roku připravují na přijímačky. Protože za nima chodí ty rodiče a chtějí to od nich, že jo? A když to neudělají, tak jste selhal a náš syn a naše dcera se tam nedostali. Takže tím, že je takový strašný převis a přetlak, tak se věnuje strašně moc energie těm přijímačkám, strašně moc peněz skončí v těch doučováních a ty děcka jsou pod šíleným tlakem, obzvlášť, že jdeš třeba na 8-letý gympl, vem si, že prostě v 5. třídě tě někdo dře, nejenže máš tu školu, máš nějaký koníčky a kroužky, ale ještě do toho chodíš na doučování a pak jdeš na test, kde třeba nedej bože neuspěješ, no tak super, jako jo, tak co si z toho pak odnášíš, no. Takže je to blbě nastavený, ale hele, všichni věděli, že tyhle ročníky budou prostě silní, nikdo s tím nic nedělal. No to se ví už třeba 10-15 let, no, že blížej se nám, no tak se narodili, že v nějaký rok, tak je jasný, že jich bude hodně jako zájemců. Všichni se na to vykašlali, jako se vším u nás, jako s důchodama, prostě jako s daněma, nikdo nic prostě neřešil, všichni si prodávali jako hlasy svoje a teďka najednou se zjišťuje, možná je pozdě a možná jakýkoliv řešení uděláme nebude úplně perfektní. A tak jako, no,
Je mi to líto, ale nezměníš to, kámo. S tím se nedá vůbec nic udělat. Takže přesně, my v těch videích to jako popíšem, ale zároveň ty bys tam hrozně rád řekl něco, bude to lepší, nebo tady bude řešení. Ne, to ne. Vlastně ne. Není, no. A je vtipný teda, že asi den potom nebo dva dny potom, co vyšlo minulý rok video od Cermatu, odvolali ředitelku. Jako. Fakt, jo. Jako fakt? A jako cítil ses? Jako cítil, že máš na tom trošku, musel jsi trošku kopnout. Jako vlastně přišla za mnou potom. Fakt? Ne. Fakt? Ne. Hele, ty vole, tvrdák. Já myslím, že tam ono to bylo trošku složitější, tam to kvasilo jako delší dobu, že chtějí vyměnit šéfa a tohle byl možná nějaký moment, kdy se najednou o tom začal hodně mluvit, tak to udělali, ale nemyslím si. Ona si jenom uspíšil proces, ne, že by si zaměnil. A spíš, ale ono to stejně jako co to vyřeší, že jo, když někde vyměníš. Ale co podle tebe jsou předměty, co chybí? Jenom dva předměty a potom jenom. To není ani o předmětech, to je o těch gramotnostech, které do toho teďka, hele, by the way, co se děje teda ve školství teďka, se myslíme super. Jo, oni přepracovávají rámcový vzdělávací programy, je spousta mladých učitelů i starších, kteří k tomu přistupují inovativně. Dělá se teďka s malejma dětma hodně slovní hodnocení, že prostě přijdou rodiče do školy a to dítě v sobě musí říct, mně nejde tohle, ale mám talent na tohle, daří se mi v tom, to je skvělý, že jo. Jako, že se umíš kriticky jako malej člověk reflektovat, super. A takže ty věci se tam dějou dobře a dostávají tam kompetence. Jo, takže aby ses přesně naučil jako kriticky přemýšlet nad nějakým sdělením, který někde čteš, aby ses učil hledat informace, který brát vážně nic než jiný prostě, který jsou od ověřených zdrojů a tak, takže tyhle gramotnosti a kompetence, oni se tam snaží dostat a snaží se ty předměty tak jako propojit mezi sebou, mně přijde, což je super. My jsme dělali i dokument pro Českou, Kovy řeší dějiny se to jmenovalo a objeli jsme hodně škol a bylo super, že jsme tam mohli ukázat fakty učitele, co to dělají dobře. A jakože já jsem tam seděl s těma dětskama v té hodině, teď tam sedíš v té lavici a říkáš si, já chci zpátky do školy. To je tak jako zábavná hodina, protože ten učitel tomu dá něco jak youtuber videu prostě třeba. 7 hodin přípravy na 1 hodinu. Ty děcka tam sedí, baví je to prostě, jsou ve skupině, pracujou, naučí se z toho 6 věcí různých. A ty si jenom říkáš, to, OK, tak to by byl jiný zážitek ze školy. Je to vidíš, no, že to můžeš poměřit s tím, co a stačí zažil jeden ty, no. Učitel a vedení, který mu prostě jako v tom věří. No. No tak jako když tě učí prostě, jako, já jsem tak měl na základních školách a takhle už by taky ukončil, ale že když jsem měl nějakou fakt starou učitelku, jako která už pak ji tam zavolali jakoby z důchodu a takhle, kámo, tak ty hodiny byly pro mě spíš utrpení, jsem se jich fakt bál a jako ještě hlavně, jak mi to nešlo a čím víc jsem se stresoval, tak mi to nešlo ještě víc, takže to bylo hrůza a teď jsem měl nějakou vtipnou tu historku, jak jo, z toho, že já jsem chodil na, jsem měl školu a měl jsem zaměření jakoby účetní, jsem měl účetního a vlastně, jak jsem odešel ze školy a měl jsem dělat vlastně daní přiznání, tak já vůbec nevím, jak se dělá. Jako fakt nás to vůbec neučili, nás učili pojmy a takhle. A tyhle, a vlastně jsem si říkal, kurva, proč jsem tu školu vůbec dělal, že jsem si úplně říkal, že to byla vlastně úplná píčovina, takže jdeme dál. Tak já mám maturitu z účetnictví, já nemůžu ani hovno, že jo, no. Absolutně. To se a nejakou schodil školu? Pokladná, vole, bank, a já neřeky dalac, ale... Podcast bez názvu, podcast o daních, tak jdeme na... Podcast bez vzdělání. To jsem tu správně. Kdo má být influencer na Hradě? Jo, že to se řešilo, že jo. No. Je to vládě, teda můžem říct už teda dneska konečně. Frejt, tak pogratulovat. Tyhle, teď si to bude dokážu představit. Představ si mě tam, jak tam přijdu v oblečeně a ty vole, to je fakt heavy shit, ty vole. Frejt, hustý. Hustý, a kde je Pavel? Jo, ty vole, no. My jsme tady řešili, že koho tam chceme dosadit jo. A já jako s klidnou duší chci dosadit na Hradního influencera Aleše Bejra. Jako, že bych se představil, že tam Aleše Bejra. No, já to zapomněl, ty vole. Jak si vezme toho Zemana a jede s tím do Dubaje. Do Dubaje. Aleš Bejr, vole, jede se Zemanem do Dubaje prostě a totálně ho tam zbožere. Ty vole, ale to by ho přepil, kámo. Jako, ještě v tom akvárku, jak by ten Aleš ho tam vyklopí. To je jako strašný. Já jsem podle mě u žádného videa netrpěl tak moc jako usledování tohle, když jsem si jenom říkal, to se neděje, tohle přece jako nevidím. To nevzal tady nějaký týpek, nějakýho bezdomovce, neodvez ho do Dubaje a nevyhazuje ho taxikář, protože ten bezdomovec je nějak opilej a co se to děje? Vezme prostě fakt jako největšího alkoholika. Lomeno feťák do zemi, kde je prostě zákaz alkoholu, kde se to jako fakt řeší, že ti benga vezmou za vole jenom rychlost, prostě jdeš sedět na rok třeba. Tak tohle se tam bude nejhorší, ty vole. Jako. No, tak jako, tak to by byl a Hradní. A se vrátil i ty vole, jako jo, živej, což je samo o sobě zázrak, takže Hradní influencer je teda jasný jenom. Aleš. Aleši, chceme tě vidět na Hradě. Každopádně,
Karle, děkujeme, že jsi k nám přišel. Jsem rád, že jsme to zakončili zrovna tím. Já taky. To je ta myšlenka, co jsme tady vycizalovali z toho dne. Ale možná nakonec bych chtěl říct, jestli bys něco mohl třeba začínajícím tvůrcům nebo prostě lidem, kteří dělají něco a mají ambice. Ten propad. Jo. A s těma ambicema, co bys jim zkázal nakonec. Že to bude lepší a nebrat se zase tak vážně. V tom momentě, že člověk má pocit, jak je to fatální a nevím co, tak ono to bude lepší. A možná, když fakt cítíš, že už není cesta dál, tak buď to zkusit nějak jinak, anebo si říct, hej, je tady 90 dalších věcí v dnešní době, obzvlášť, který můžu zkusit, tak není život jenom o tom, jestli to vyjde nebo ne, tato jedna věc, ale třeba vyjde něco dalšího. Motivuje mladých lidí. A Jakovi, mějte se hezky, Jako. Jako strašně důležitý, že jsme to posunuli na nějaký další level, že jsem se k sobě po 9 letech prostě vzal jako kolegu, který to se mnou dělá. Ale pak já jsem tak nenáviděl stříhat u toho, já jsem to tak nenáviděl, jakože... Ten tablet, já furt se vracím k tomu tabletu. A pak bylo zajímavý sledovat, když přišlo poprvé tohle, jo, u některých tvůrců dřív, u jiných později, a některý to fakt položilo, že vlastně oni, tak dobrý. Ty já na to tak rád vzpomínám, jak jsme byli ty první youtuberingy a říkám si, že jsem si to neužil tak víc, jak kdybych to se mohl vrátit do stroje času, tak si užívám každou jednu minutu. Když děláš nějakou věc, kterou bereš za samozřejmou, říkáš si dobrý, v pohodě, tak to je začátek, jdu dál a teď jdeš dál, ale zjistíš, že to dál vlastně to vůbec už není to, co tě baví, nebo najednou OK, jako dobrý, ale to předtím bylo lepší. Myslíš, že to inspirovaný Saturninem? Vzpomínáte se na Saturnina, jaký ten pán s tou buřinkou v těch pohádkách českých? Ten taky nemluvil vůbec. Akorát nikoho nevraždil, teda to je pravda. No. Tak to ne, to je inspirovaný. Počkej, není to pan Tau? Ježíš, pan Tau, to není Saturnin. Ale bylo to hustý, protože Dalaj Lámu bereš jako učebnicovou postavu, jako královnu britskou, nebo tak a najednou s tím člověkem můžeš dělat rozhovor, můžeš se na cokoliv zeptat. Do toho, takže celou dobu mě tohle běželo v hlavě, jako je důvod, proč tohle dělám, to, že jsem parodoval Halinu Pavlovskou, nebo jaká je tady jako ta spojitost. Já jsem celý život snil o tom, že jednou budu mít hezký studio prostě se super technikou a budu si moc dělat videa. Tak to mám, že jo, a mám super komunitu a tak to mě jako stačí, ale tohle je vlastně něco, co tak tobě přijde najednou a teď... Ty lidi přesně, jo, mám rád Kovyho, ale na vyznamenání to fakt jako není, jo. A ty si říkáš, no tak vlastně s tím docela... Víš, to tak mi nejde, vole, unfollow ty piče. Ale tak od Pavla Karle to už vím, ty vole. Jo. Já bych to od Pavla už vzal dneska.